OK, takže začínáme. Takže na stránkách www.žijilepe.cz probíhá soutěž o to, kdo nejrychleji sní Tatranku. Zatím držím rekord 42 vteřin. Pokud si myslíte, že jste lepší, tak natočte video, za jak dlouho sníte Tatranku a pošlete nám ho. Pokusím se pokořit svůj vlastní rekord, což je 42 vteřin. Prosím časomíru. Teď. Ty jsi magor, víš to? Bojí fakt se žere rychlejš. Dechej. Jeníku, pojď. 36, 37. Stop! Vypásnu jazyk. Dobrý. Kolik máme? 38. 38, to není vidět.